Čus, já jsem Šibrinka a dneska jsem Šibrinko z Minecraftu a lidi, dneska je to zase tady. Čučte, já to krása sem. Jsem zase v nějakým podělaném vězení, je to tady zase, tady máme Escape from Prison, bohužel, už je to tady zase. Prostě jsem byl bohužel zase zavřený do vězení. Já nevím, co furt dělám, že furt jsem v tom vězení, je to fakt špatný už se mnou, vážně už bych se měl asi krotit. Ne, já nevím, lidi, dneska tady máme prostě, že musíme utéct z vězení, který je 10 000 stop pod mořem. Ano, přesně takhle hluboko. To je opravdu úplně neskutečný, takže dneska se na to koukneme. Tato mapa vypadá opravdu luxusně, už jen podle screenů jsem viděl, že tato mapa prostě bude superová, už z toho jenom, že tady máte customizovaný resource pack, kde máte prostě takovýto třeba židle, nebo i tamhle vidíte jiný dveře a rozhodně to nebude jenom tohleto, na 100% tam bude dalších extra víc věcí, věřím v to. A jo, jsem na to celkem osobně docela dost zvědavej, na tuhle tu mapu, protože ty kráso, neviděl jsem, že by to ještě nějak extra někdo točil, takže jsem na to hodně zvědavej, jak to dopadne. Nelze to rychle vrhnout, pokud tady byl 1000 lajků, jako vždycky, protože ty kráso, hej, co tak jsem viděl minulý escape z vězení, se vám neskutečně líbil, ty kráso, bylo to několik dní v trendy, což vám za to hrozně moc děkuju, a jo, pokud se to tam hodíte dneska taky, takže hoďte tam lidi ten like, ať tam je těch 1000 lajků a vyšoupneme to do trendy, bude to paráda. Doufám v to, ty kráso. Ok, jdeme se do toho brandout, lidi, jdeme na to. Jak se máme dostat odsud? Tohle bude trošičku oříšek, protože osobně teda vůbec nevím, jak se mám dostat tady z týhletý skleněný pasti. Mříže, všechno možný, nevím, v inventáři teda vůbec nic jakože asi nemám, předpokládám, takhle to projdem. Protože většinou ještě taky většinou tady můžete mít nějaký věci, které si můžete jen tak random sebrat. A jakože, no, vypadá to celkem špatně, protože vůbec nemůžeme teda momentálně nic tady sbírat, nebo brát vůbec nic, hej lidi, jako, ale to je trošičku fakt jako zarážející. Neříkejte, že ne, ty kráso, počkat. Přijde mi to, nebo se trošičku nějak, ne, to se mi se asi zdálo. Fakt to je hodně zarážející, ty kráso. Tohle je neskutečně zarážející, nemůžu to nějak rozvít? Ne. Je to vážně divný. Vážně divný, vůbec totálně nevím co a jak máme teda dělat, aby jsme tady nějak jako na to vyskočili třeba. Vůbec nemůžeme ani na to skákat nic. Wow, tak tohoto bude to zajímavý. Já osobně vůbec nevím, co mám dělat, hej. Počkej, mě vlastně napadlo, že dej mi v podstatě v inventáři. O! Počkej, nějaký doktor Aqua ke mně tady mluví. Welcome to Aqua Labs. Scientific Research Facility built entire underwater. OK. Moje jméno je doktor Aqua a my latest test subject. Počkej, já jsem nějaký testovací subjekt. Kristavanoho! OK, že to bylo hrozně dlouho, co tady teda někoho měl. OK, you probably confused how you've been. Jo, prej, asi se evidentně divíš, jak jsi se sem dostal. Ano, opravdu se divím, jak jsi se sem dostal. Neboj se, není tady o toho, aby mi teda tady ubližoval, že de facto mě teda jakože jsem přivedl kvůli tomu, že potřebuje evidentně nějakou pomoc ode mě a že jsem jeho jediná naděje. Takže to bylo docela zajímavý. Let's begin testing, shall we? I'll go get the test ready for you. You can blah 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 as long as you blah blah blah. I'll be back soon. OK, OK lidi. Yes! OK, jenom díky tomu, že jsme to tady takhle teda proklikali, tak jsme se teda mohli dostat tady z týhletý, z tohohle vězení, jo? Paráda! Takže to by bylo všechno z toho dobrýka, nedělal jsem graci. Jde se prostě pět, to je všechno z videíka, protože dostali jsme se ven, hej. A tady máme tady nějakou čestku. O! Máme tady v hopru Diamond Pickaxe, Mysterious Fruit a Diamond Klíč. This might come in handy, OK. Takže máme teda novinku, máme nějaký věci. A já udělám jednu věc, stejně vypnu autojump, protože to totálně nesnáším. Čemu je sakra Mysterious Fruit? To totálně vůbec jakože nevím, nevím. A Diamond Pickaxe můžeme s tím zničit Iron Barry a Cobblestony. O, oh, OK. Takže, OK, takže počkej, co bychom s tím teda mohli tady, no počkej, klíč? Nemůžeme to použít, nemůžeme to použít na tohoto, to taky ne. Mysterious Fruit, schválně. OK. Tak to jsem nečekal, že mi to vyhodí takhle nahoru, takhle nad to. To je docela zajímavý a můžeme se rovnou dostat někam dál, takže počkej, já tady vezmu teda ten, no, s krumpáčem tady asi nic neuděláme, škoda. Nebo se teda dostat někam dál, wow, OK. Uh-oh. Uh-oh. Ono mi to tady...
WTF? Aha. Začalo mi to tady jako hulákat a říkat mi to, že prej hej, hej, kámo, kam jako si myslíš, že jdeš? Fakt jako... Okej, no, to je docela jako na prd. Nechtěl mě pustit. To je opravdu na prd. Takže začal tady teda alarm znít, což je teda pěkně na prd. A já jsem trošičku víc nahlas Minecraft. Schválně zkusím třeba jen kliknout tady na tohleto. Jo, aha. Já vždycky, když se mi tam něco ukáže, tak budu muset prostě takhle klikat. Wow. Dobře, mám se teda vrátit do své cely. Okej, to je jako, že nemíním dá dělat, nepůjdu do své cely, prostě jdeme momentálně sem. Do you think you're running about I will stop you if I have to. Okej, protože mi zastaví, když bude muset, no tak to jsem docela dozvědavý, jako jestli mě teda jestli mě chytí chlapec jeden. Ne, nevadí. Počkej, a k čemu tady mám ten diamond klíč? Furt jako nemůžu se dostat nikam, jo, což je pěkně na prdej. A, zase se to zavřelo. Okej, dobře, takže nemusím přes to přecházet, takže asi tak. Počkej, lever, nice, takže to jsme si krásně otevřeli, tady máme počítač. Hej, to je pecka, jak to je udělaný, takhle se mi hrozně líbí, takhle ty customizované věci. Breathing stand, tam nic není. Now you can open cabinets and wooden crates by right clicking. Dobrá věc, okej. Book and quill tady máme, knížky tady jsou nějaký, ty kráso. Okej, lever tady mám a nic víc, takže a lever můžeme použít na, jo, na block of emerald, to bude na 100% sem. A tady se mi zároveň otevřeli další dveře. Paráda! A varuju tě! You better turn back right now or else I'm going to have to make you the hard way. Jasný, no, protože vozeď se, abych zpátky, jinak tě donutím tam nějak jako jít svojí vlastní cestou. Tak to jsem docela dozvědavý, jak to mě tam sakra donutí jít zpátky. Chlapec jeden, jestli teď mě začne honit nějaká babička granit, tak to bude vážně špatný, ale... Okej, okay, to je teda zamčený. Počkej, můžu si vzít diamond klíč? Ne. S tím nemůžu dělat vůbec nic. Toho to teda můžu takhle otevřít, jasný, tady nemáme nic v kabinetu. Máme tady nějaký ty, mám tady ty lahvičky, ty se nám podle mě budou možná hodit, uvidíme ještě jak to dopadne. Podle mě říkám, hele, Nautilus Shell a nic jiného tady momentálně nemám. Okej, okay, co tady třeba máme? Halo, jo, díky. Tady máme teda cobweby a glass bottles, jasný. A tady máme nějaký jídlo, okej. Okay. Asi můžeme udělat aspoň tady vzít nějaký melony sebou, což se možná bude hodit. Tam máme nějaký ještě věci, crate a... Dělal si zradu. OK, grafit, charcoal, knížky tady nějaký jsou, nic jako, já si fakt legraci, fakt tady jako tady nic není. Tohle bylo ještě zajímavý, protože vůbec tady jako nenašel jsem žádný tlačítko, nebo víte co mám na mysli, jakoby žádnou další věc, kterou bychom se mohli někam dostat dál. Nějaký lever, něco takovýho, vůbec tady nic takovýho není, což je pěkně na prd. Vidíte to sami? Nejde vůbec nic, hej? To je jako, nevím jako kde něco najdem. Slyšel jsem ovci? Možná jo, možná ne, já nevím, už mám asi halušky. Jen to ne, já nechci halušky, hej? Tam je něco. Fakt jako, je to naprč, že tady teda jako nemáme žádný jako... Bože můj! Počkej, tady zatím něco, gold key, used to unlock chests, okej, okay. Takže máme nový klíč, tím můžeme teda odemíkat tyhle ty čestky a můžeme tohle dát na block of diamond, paráda, můžeme se dostat sem, tak to je super, máme tady cobblestone, totálně nevím, k čemu nám teda jakože bude, ale myslím si, že k něčemu nám asi na 100% bude, dál jsme tady teda jinak nenašli vůbec, ale vůbec nic. Are you even listening to me? Pay, why you just stop already? You make it more difficult than it needs to be. No, že pay to děláme daleko složitější, než to může být, nebo než to má být, nebo něco takového. To teda asi můžu asi takhle nahoru. Tohle mám zase zamčený, boha. Zase jsem slyšel ovci, boha. Pod vodou slyšet ovce? Asi mám fakt halušky, lidi. Neříkejte, že ne. Fakt je to divný. Hej, a mně se hrozně líbí, jak je to customizovaný, že tady máte jako počítač a prostě monitor s klávesnicí, to je prostě topka. Mně se tyhle ty věci strašně moc líbí, ty gráso. To je fakt parádu, jestli jsem vždycky z toho takovej, jak to říct, na měko? Ne, to asi ne, radši ne, hej. Ale nevím teda tím pádem, kde máme teda sebrat nějakou tu čestku.
Tohle to bude teda pěkně naprd, protože vůbec tady jako, že nic nevidím, jo. Nikam se nemůžem dostat. V tomhle to mi úplně prd. A nic jiného tady není, hej. Lidi, asi jsem našel klíč. Můžete mi sakra říct, proč je tady nahoře? A takhle placenutý, ty krásnou máču. Aha, máme stick. Cobblestone stick. Co to značí? Můžeme se udělat lever. Paráda. Ten můžeme dát na Block of Emerald, takže paráda. Jdeme rychle ven. A jdeme to tam placenout. Paráda. Pecka. Oh, why do you think you're going? Don't touch anything here. I'm warning you. OK. Prémě varuje, že máme na ní momentálně šmatat. Takže počkej. Já si jenom by the way ještě kouknu, jestli tady nahoře na tom náhodou nemáme nějaký věci. Evidentně. Ne, nemáme, takže... Dobrý, aspoň jsem se jako přesvědčil, že tam opravdu žádný další věci. Hele, frekvenci se rovná 50%. Proč to nic nedělá? Počkej, aha, takže já to můžu takhle zvyšovat. OK. Jo. Já to zničil. OK, počkej, on mi tady zapíše, what did you just do, co jsi právě udělal, what did you just say about not touching around here, co jsi mi říkal, aby jsi tady nic na nic nešmatal, úplně si, co jsi udělal, ty jsi všechno zničil, you know what, I have enough just to subject this turning bad from now, OK, že prej už není odsud cesty zpět, co jsem právě udělal, takže půjdeme tudy, stane se něco, ne, nestane se nic, ale my můžeme jít momentálně tady tudy, takže jdeme sem. Otevřel si dveře. Woo! OK. Tohle to vypadá moc dobře, protože tady máme nějakou lávu a on nás bude samozřejmě chtít do té lávy dostat. A hlavně máme to, máme tady posuvný stone, což je fakt jako mega. To je jak nějaký konvejer, hej. Ha! Blbečku. Do you just really think you could, že myslel jsi, že jsi takhle, rychle a jednoduše ode mě utečeš? Co? No, I'll just watch you burn to death. OK, ne, kámo, ne, zapomeň na to. Já nikam do té lávy nejdu, kámo, já prostě do lávy nejdu. Nemohu? Počkej, já se radši jenom kouknu, jestli tady tudy teda nemůžu, evidentně nemůžem nikam. Což je teda pěkně na prd. Proč najednou jsem dostal HPčka dolů, hej, to sakra jako bylo. Lidi, mám asi takový dojem, že evidentně bude muset do té lávy. Tak, kašlem na to! Woo! Okej, okay, tam byla jaksi Kena. Ty jsem z té dál nemohl. Počkej, já už na to koukám, ten pickaxe může ničit Iron Barry. Proč jsem byl takový degeš? Proč jsem byl takový degeš? Tak já jsem tu v podstatě tady celou dobu mohl takhle celý zničit a prostě mohl jsem takhle krásně utéct a já jsem prostě degeš. OK, máme tady teda evidentně nějakou úplně totálně zničenou jako laborku, připadá mi to něco podobného jako z portálu, ale nevadí. OK, můžeme jít teda momentálně tady někam dál. Jak si utek? This isn't over, I will catch you enough. OK, jo, že mi teda evidentně chce chytit zase, no ale jako ono se mu to nepodaří. OK, tak tohle jsem nečekal. Tohle jsem nečekal, že tady budou takovýhle padací šípy, ale OK, to je v klidu, já to má přeskáču, čau. Měj se. Tohle to budou nějaký testovací já jsem má fakt testovací subjekt, to je prostě fakt zajímavý. Wow, a co je sakra tohle, to byl nějaký parkour tady, nebo co to sakra jako bude? Vypadá to asi tak. To jsou lasery? To by mě to zajímalo. A já teda, problém je to, že já jsem ve vodě a nevím, jak se moci dostat. To je taková ultimátní obechcávka, jak se dostat prostě dál, tak jsem se dostal sem takhle tudy. OK, paráda, ale počkej, já se musím teda, tohle se musím teda zbavit, jo, takže já se musím nejdřív dostat tam, kde je teda ten, kde je páčka, co jsem teda tak teďko viděl. Wow, OK, takže by to dává takovýhle damage, jo, tak to je docela zajímavý. OK, tak to není moc dobrý, že mi to dává takovýhle velký damage, ale paráda. Jako, já mám celkem dost hápek, takže celkem v pohodě. Teď se mi teda otevře. Nádhera. A teď se dostat zpátky. Tudy. Wow, počkej, ne, kámo. Přijde to taky, nebo se to trošičku malinko laguje, takový mikrolagy, ty krásy, úplně takový divný obraz.
To není mnou, to je ta mapa, jo, by the way, to já s tím nic jako nedělám, jo, to je tím, že tady jsou takové ty komandy a podobně, všechno možný, je to opravdu dost složitý, nevím. OK, zase mi tady vyhrožuje, nebo co? Že mi je vydržit. OK, to není moc dobrý. Wow, kámo, cože? Prej, že mě zastaví, i kdyby to mělo znamenat, že mě chce že mě zabije, jo, takže, okej, okay, cápek mě teda chce evidentně zabít, což teda jako není moc dobrý, hej. Dobře, já se ale dostanu sem a uteču mu. Ha, where are you going? Kam to jdeš? Come back here, you moron, pojď zpátky. Verification card required, okej, okay, potřebujeme nějakou kartu. To bude zajímavý, protože nevím, kde tu kartu vůbec mám sehnat, počkej, není to třeba tady nahoře někde? Vypadá to, že vůbec ne. A vůbec to ani nevím, kde nějakou mám vůbec sebrat. Počkej, neříkej mi, že já to tady musím obskočit. To mi neříkej, kámo. A já možná asi vím, jak to obskočit. Uděláme to jednoduše takhle. Tak ne, boha. Ne, bože. Ale to, takhle by to podle mě šlo, ne? Tak já si myslím, že takhle by to mohlo jít, hej. To by nemuselo být vůbec špatný nápad takhle. Jenže to by si to nesmělo tak sekat, boha. Ta mapa už je fakt nějaká... mimo. Jo, teďko já jsem resetnul chunky a vypadá to, že to daleko lepší, a i tak tam si nedoskočím, hej. Bože! Proč jsem negeš a nedoskočím takhle, tak, takovou krátkou, krásnou cestu prostě, hej. Já si fakt ze mě legraci, to je hrozný, jo. Bože. A... dobře, já jsem to mohl udělat celou dobu takhle jednoduše. Cítím se za sebe, boha. Okej, okay, jsme teda dál. Jdeme teda sehnat nějakou tu... aha, to bylo tak jednoduchý, že jsem stačí jenom otevřel takhle čestku, tady máme access key card. Jak vážně? Jsem to čekal fakt jako nějak trošičku těžší, jako. Jako vážně prostě, jejda. Zase umřu. Bimbala boom, hele, verification key card, nazdar in the middle a tady to máš. Hele, počkej, teďko se to ověřuje. Access granted. Ok, mi to sakra jako portlo. Ok. Mám tady evidentně asi něco teda zapnout, aby se teda všechno zaplo. Jo. Jo. Tak to tu bude trošičku oříšek, protože tyhle ty redstoneové věci já jsem teda nikdy jako v životě nedával. Protože na tohle jsem fakt jako nikdy nějak extra nebyl. No, počkej, jo, mám to, nevím jak jsem to udělal, ale prostě mám to. OK, paráda. Kámo, fakt totálně nevím, jak jsem to udělal, jsem na 100% hrozně moc spokojený, že jsem to dal. OK, takže se tady musíme dostat tady tudy a tady se mi teda otevřeli dveře, takže jdeme zpátky, tady tudy jsem. You're not going to listen me, are you? OK, tady furt mi tady bude něco říkat, že jako... mě chce zabít, nebo co takového. You have the way, it's not like you're going to get anywhere. OK, protože mi jako nemůžu mu dát nikam, jo, takže půjdeme tady tudy nahoru a... čau! Ale čau. Ne, dělám se legraci. OK. Vůbec nevím, co tady teda mám dělat zase. Tady možná máme zase něco sehnat, nebo... OK. Máme tady něco? Nepřijde mi, že tady něco jakože je. Jak se odsud dostanem? Počkej, já debil. Však já mám pickaxe. Já jsem fakt jako... já nevím, proč se na to nemůžu vždycky vzpomenout, prostě že... mám prostě pickaxe, který to tady můžu krásně takhle zničit a nemusím takhle nic potom řešit, ale prostě já na něj furt zapomínám, omlouvám se za to. OK, půjdeme tudy. Sem, odsud se můžeme dostat. Sem, paráda. Musím se dostat ale tam na druhou stranu, takže to bude trošičku těžší. Počkej, půjdeme tudy. Počkej, tam je emeraldový ten? Tam je emeraldový zase přepínač. To by možná se dalo nějak vyřešit, kámo. Krása. Já se radši nechám zabít. Co tam třeba spíš zkusit tady tímhle tím směrem? Myslím, že by to tady mohlo být daleko lepší. Ale jako je jednodušší, počkej. Whoop. Vlastuji tudy a... tady si to můžu krásně zničit, paráda. Díky moc kamaráde. Ano, ano, paráda, ale... k čemu je teda tamhle ten přepínač, to teda vůbec jako totálně nevím. A já se bojím toho, že teda mi to chviličku řekne, máš jít tam tím směrem. Je to možný a víte co, já to tam rovnou jdu zkusit schválně. I když...
Mám takový dojem, že tam tudy asi nepůjdu. A radši ne. A vědětě jsme měli tady tudy teda. Prej, don't realize you standing there's no escape, že prej tady není žádný východ, že prej odsud stejně nemůžu utéct, když je to 10 000 metrů pod mořem, tak jakože, co si jako vůbec myslím, jo? Jo, to já osobně teda taky nevím. Okej. Okay. Možná jsem to neměl ničit. Ale nevadí. Okej, okay, mám teda stick. A mám tady cobblestone, který teda můžu vykopat a můžeme si udělat zase lever, paráda. Takže to beru. Ten samozřejmě můžeme samozřejmě hodit tady na tuhletu věcičku a můžeme si otevřít dveře. Krása, děkuji ti. A tady tudy teda můžeme přejít sem. Kde si teda... What? Neříkej mi, že zase tady musím... dělat nějaký zvuky, ty kráso. To fakt jako nechci, kámo. Ne. A jako jak to mám sakra udělat? Moc, že to musí mít prostě nějaký řád, nebo nevím, proč je tam ta hudba v pozadí, ale musí to být nějaký řád. Lidi, jak to uděláme? Musí to být nějaký teda pořádný řád, ale jako... jaký? Já vůbec nevím prostě, jaký by to měl mít řád, ale okej. Okay. Jelikož dirt prostě nemám rád, tak ho dáme na začátek. Možná klej, možná tohle, možná... No, uvidíme, zkusím to dát třeba takhle, hele, jo, uvidíme. Počkej, bum, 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 bum a bum. Vážně? To mi nepřijde normální, tohleto. Že bych to tipnul hned na poprvý. Kámo, tohoto není normální. Dobře, ale evidentně musím přeskákat tady ten podělaný parkour. Kámo, cože? Jak mám minimum hapek toto? Bože, okej, okay, protože mě nedokáže poslouchat, no já vím, paráda, furt říká, že jsem nejhorší subjekt, dobře, paráda. Tohoto mi nepřijde normální. Lava Run Challenge. Kámo, ne! To si děláš srandu, nemám rád Lava Run Challenge. A je to celkem easy, takže celkem pohoda. Musel jsem říct, že to je fakt easy? Vážně? Kámo! What? What? OK. Dobrý, dal jsem to. What? You actually managed to get through all that? Ano? Whatever, blah, blah, blah. Stupid games, one of your room temperature is approaching critical limit. You have 30 sekund. OK, lidi, máme 30 sekund na to, aby jsme se odsud dostali. No do hajzlu. To si děláš legraci, kámo? Mám 30 sekund na to, abych se odsud dostal a... jak to mám sakra jako udělat? Kámo, zvlášť ještě, když se mi to takhle motá. Tady se mi to zamklo? Proč? Jak se mi to točí, boha! 7 sekund mám! Kámo, kam? Yes! Vypadni odsud! Woo! Já jsem to dal. Just, počkej, wait, what, where are you going? Kam to jdeš? No, já vůbec nevím, kam to jdu, ale prostě jdu pryč. Kámo, jak jsem to dal? Prostě se mi to točilo úplně totálně. Jak ses to sem dostal vůbec? Že tohle se nemělo nikdy stát, no tak já jsem prostě nejlepší, že jo, jako já se dostanu všude, že jo. Jako když jsem dal předtím ten tvůj podělaný klíč, který byl asi evidentně nejstupidnější, co jsem kdy v životě viděl. Že to tam prostě random dává, nebo to funguje, vážně. You already wasted too much of my life, do whatever you want, I don't care, ok, I'm done with you. Protože už mi teda to odmítá tady nějak kontrolovat, že si můžeme teda konečně dělat, co chceme, takže paráda. Můžeme ti tím ničit iron ore, pecka. Iron ore, jejda, tak tudy jsem asi chodit neměl, že? Já jsem chtěl se dostat zpátky tam, počkej, ale teď mám iron. Teda ten pickaxe a můžu to zničit tady. Oh, nice, takže máme iron další. Paráda. Dobrý, tak tím pádem se můžeme dostat sem, jde mi ten iron. Kámo, ne, dobrý, hele, iron, díky. Paráda. Hele, další iron, nevím vůbec k čemu mi ten iron bude, ale beru ho všechno. Já mám rád iron, prostě paráda. Tady máme další, tak rovnou ten pár jsem chtěl sebrat, že jo, aby jsem se chtěl vrátit zpátky, že já jsem to bohužel nedal, já jsem bohužel skočil dolů. Nevadí. Hele, tady furt slyším nějakou ovci furt zase.
Co to zase je? Proč tady slyším nějakou ovci? Tady máme dokonce písek, hej? Okej, firework racket, to nepotřebujeme, další písek, ten si vezmu, ten na 100% k něčemu budeme potřebovat. Hele, pec dokonce tady mám. Hodím dát ten iron, necháme si to vypálit. Jo, já si vím, k čemu ten iron potřebujeme. Na 100% tady dáme tu, dáme tady, vy víte, co myslím, prostě vozejček, jo. No, jednoduše. Nemohl jsem se vyjádřit zase. Tady furt je ta ovce boha? Kde je ovce boha tady zatím? Já to můžu to zničit tady někde, prosím vás, hej. Nejde tady nějaký secret? Proč mi tohoto přijde, jako kdyby to tady... Byl nějaký buglý, nebo já nevím, prostě je to nějaký docela dost zvláštní, proč tady sakra furt řve ta ovce nějaká. OK, mám teda 3 ingoty, paráda, ještě potřebuju 2 ingoty, který teda se mi musí vypálit, jeden ingot. Tady musím prostě zase čekat, to je hrozný. Good, mám teda konečně 5 ingotů, mám tady krásně vozejček, který teda nemůžu nikam teda dát evidentně, což je teda pěkně na prd, abych se přiznal. Můžete mi sakra vysvětlit, jak to tam mám sakra placeout, protože mi to teda vůbec nejde. Mě už tak ještě napadlo, že jestli schválně nemám použít tady ten gunpowder a právě ten písek, abych to dal dohromady a udělal z toho TNTčko. A mám TNTčko, takže máme TNTčko, dáme se minecart, paráda, máme teda Minecraft Minecraft. Máme minecart s TNTčkem, to můžeme teda dát na powered rail. OK, paráda. 3, 2, 1, BOOM! Schválně, co to udělá. Já to tam musím vážně dotáhnout, děláte si ze mě legraci. Kámo. No paráda, konečně. Pojď. Yes. Je to zničení, díky bohu za to. Tak dobrý, jdeme dál, pojď kámo, pojď. Co tam schválně najdem? Neříkejte mi, že tohoto je nějaký bludiště podělaný, ne. OK. OK. Kam to sakra vede? Jsem zpátky v laboratoři, děláš si ze mě legraci? Mám tady vážně lopatu. OK, stone shovel, která může zničit písek. Jo. Úžasný. Můžu zničit písek, tak počkej, no to bude zajímavý, furt tady slyším tu šípku boha. Jo, tady teda nic. Wow, OK, láva. Tady máme teda gold, který, to nechci. A mám tady pressure plate. OK. Lovi sad sheep. OK, našli jsme nějakou ovečku, prodej furt něco teda řvalo, nějaká ovce. Zajímavý, asi nějaký easter egg, nevadí, pohoda. Něco tady, nic tu nemáme, tady máme tu vodu, že jo, jak jsme byli předtím, možná teda něco najdeme ještě tady, tady máme teda ten gold, který mi teda dělá problém, protože teda jako s tím goldem nemůžeme jako nic dělat, to je na prd, hej. Tady mám zase vodu, co tady? Zase jsem se vrátil zpátky, hej. Kámo, cože, hej, co, what, já... Nevím, jak jsem to tady sakra nemohl najít předtím, to je fakt jako divný. OK, lever. Můžu dát na block of emerald. Paráda. Takže ten gold, co jsem tady celou dobu chtěl kopat, jsem celou dobu nepotřeboval. Ale dobrý, hele, jdeme tady dolů, takže woo! A jdeme to tady krásně podplavat. Dáme tam krásně ten block of lever. No, to já zase melu. Lever sem hodím, čus a jdeme dál. Kam jsme se to dostali? Wow, OK, musím se dostat nějak tamhle. To bude trošku složitější, ale když vylezeme po těch liánách, tak si myslím, že by to mohlo jít. Počkej, tady máme tady nějaký věci. Nic moc celkem, OK, no to je docela napad, hej. A co tady? Jo, počkej, iron. Iron, díky moc, kamaráde. Počkej, dnes si můžu nechat vypálit rovnou. Tady máme další, takže to rovnou taky berem, čus. A žádný jiný tu teda už není, což je docela na prd. Ale počkej, tady jsem viděl, počkej, tam je nějaká ještě čestka v tom. Viděl jsem tady flint. A když použijeme flint a iron ingot, co z toho vznikne, děti? Dělám se legraci. A když tady to prostě můžeme,
Nemůžu to zapálit, cože? Ne, ne, nemůžu, co? Nemůžu, proč to nemůžu zapálit? Já to chtěl zapálit, boha! Já jsem to chtěl zapálit, bože! To je pěkně na prd. Můj plán nevyšel. Jsem vážně takovej idiot a měl jsem spíš z toho udělat právě nějaký ty nůžky? Vážně? Kámo! Já jsem to použil na Flint and Steel. OK, kámo, uděláme to jednoduše. Bohužel, Gamemode... Creative... Omlouvám se, ale musím si dát jeden iron. Navíc, protože jsem prostě idiot. A dal jsem si špatnou věc, nebo vycraftil jsem si blbou věc, takže omlouvám se, udělal jsem si teda konečně shears. A jo, mám tady teda, ok, 4 sticky. V stickách teda vůbec jakože nic není, co by teda se s těma stickama mohlo jako nějak propojit. Takže vůbec nevím, k čemu mi zakresnou ty sticky tady. Jediný, co mi tak jako maximálně napadá lidi, jak by se mohl tady přes tohoto dostat, protože já jsem teď tady skočil tady do toho a... Jo, zabilo mě to pěkně, napr to bylo a jediné, co mi tak jako napadlo, co by jako, jak by se někam mohl dostat, tak je tím, že bych to přeplaval. Jenže já nemám fire resistance poťák. Což bude celkem docela dost složitý. Osobně teda vůbec jako nevím, jak jinak to teda udělat, protože... Jedině maximálně, že bychom prostě šli ještě zpátky, vybrakovali všechny čestky a... Možná doufali v to, že bychom tam třeba našli nějaký věci. Který by nám k tomu napomohli. Třeba. Možná. Je to možný. Vůbec nevím, ty kráso, protože já jako fakt tady vařím z vody, to je hrozný. Lidi, měl jsem prostě pravdu. A vám to prostě řeknu jednoduše. Měl jsem prostě pravdu. Mám poťák. Hej, jsem si udělal teďko poťáky. Fire resistance poťáky a... Jo, prostě nádhera. Jdeme. Jdeme prostě jednoduše. Jdeme. Jdeme tudy. Nádhera, můžeme prostě přes to přejít a paráda, můžeme prostě jít dál. Předpokládám, že tady budeme asi muset, ježišmarja, hlavně, abych nejradši jako z toho odsud jako vypadnul. Lidi, to mi přijde dost divný. Proč sakra bych dostával fire poťák, když tady tudy najednou nemůžu prostě projít. Ah, dobrý, paráda. Note, unlocking this door requires the diamond key. Aha! Klíč diamantový mám, a lidi, já můžu odsud utéct! Cože? Jakže? Hej, prej, ty blbe. Did you really think it was... Že opravdu si myslel, že to bude takhle jednoduchý? Did you really think it's going to let you away just... Že nechám prostě takhle... Utéct? It's all game over for you. Farewell, my friend. OK, co se sakra děje? Thank you for playing. Please share any feedback box and suggestions. Lidi, to je konec! Já si jsem měl legraci, že takhle to končí. Vážně. To je prostě... Prostě ten cápek, který nás tady, ten doktor Aqua, tak on nás prostě tady... nechtěl nás prostě pustit. Tam evidentně byl ten portál, kterým jsme se mohli dostat domů a on nás prostě nechtěl pustit, hajzl jeden. Krása, no. No, lidi, to je tím pádem všechno toto videjko, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like a my se vidíme někdy příště u dalšího escapeu nebo něčeho podobného. Mějte se, zatím, čus.